Velkolepé vzpomínkové akce k 150. výročí bitvy u Hradce Králové se zúčastnili členové vojenských spolků z 9 zemí. K vidění byly nádherné uniformy, ale také 23 historických děl a stovky koní. V bitevních scénách padla více než tuna pyrotechnického materiálu a zazněly desítky tisíc výstřelů. Členové vojenských spolků přiznávají, že je to láska na celý život a vlastně i životní styl. To je životní styl už, to už moje žena, která je světice, protože mi toleruje tyhle ty nesmysly, tak si na to těžce zvykala, ale zvykla si. A v podstatě mi nyní na sklonku života v tom podporuje, což nechápu tedy. Narodil jsem se v Hradci Králové, jsem patriot, rodák Hradce Králového. Vyrůstal jsem na bojišti, přímo pod lesem Svíbem. První, co jsem se naučil číst, bylo Slovacům Andenken, nebo zde leží, když jsme chodili na houby do lesa Svíbu, tak tam vznikl můj zájem o historii právě prusko-rakouské války. Kromě vojenských uniform se v plné kráse předvedly i dámy. Já jsem se k tomu přimanula skutečně s tou láskou, protože v podstatě já jsem tady s manželem jsme spolu víc než 10 let a víc než 10 let se věnujeme živé historii. Kromě všeho jiného, můj obor je historie jako taková, já vedu muzeum, takže v okamžiku, kdy šlo o to rozhodnout se pro odívání a pro živou historii a pro reenactment, tak to muselo být všechno úplně v tom nejlepším pořádku, v jakém to být mohlo. Členové vojenských spolků neváhali přijet do Hradce Králové z Rakouska, Německa, Slovenska i dalších států.